Vítám vás u 35. dílu mýho let's playe na hru Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. Já jsem Jetfix a dneska teda máme zničit nějaký vozidla. Což teda, no, uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Konečně to vypadá jako mise, která není opakováním. Samozřejmě s tím, že by byla těžší. Konečně to vypadá jako, že je fakt nová mise nějaká. A doufám, že to budou jenom 3 targety, to by bylo fajn. Tak, ale jelikož je mám zničit, se nemusím upejpat používat takovýhle věci, jako třeba C4. Oni jedou vinudy. Jestli jedou vinudy, tak je to fail. No, nejedou, dobrý, já už ty vole, tohle mi nedělají tam. Už jsem si úplně říkal, ježiš, to jsem posral. Ach, pojď. Instate. A nebo to možná je ta samá mise, ale já se právě nevím. Drž se, vyhýluj se, než odejde pryč, vyhýluj se. Ty vole, nesmrtelný, kurva. Dobrá. Jo, takže 2 z 5, tak já už si rovnou zavolám i supply drop, protože, ne. Supply drop, ammo. A koukneme se, kam to má jet sem, takže necháme to hodit třeba takhle sem. Rovnou tam poběžíme. Oni se tam asi nesmějí dostat, nebo tak něco, nevím. Ale jestli se tam nemají dostat, tak to nevím, jak to budu ničit, protože ty vole, trvá mi to dlouho. To už je tamhle. Nein! Zásah, potopené. Quiet, cover me. Nevodíčtěj. No a právě mi došly náboje, to je fakt super. To bývá poslední možnost, jo? Teda popravdě jsem tohle týpko mohl ještě teda poslat do pryč teda, no. Takže půl to nem, ale už na to prdím, dělej. Jo, už hoří, to by bylo, kam mi vpadly ty supplies. Jo, aha, já jsem jinde, do prdele. Supplies tady. No, už je vidím. Ale tamhle to, co je 380 metrů a nepřibližuje se, bych mohl možná tím plutonem odendat, protože by to asi možná bylo lehčí. Hlavně nevidím pátý target. Měl by to být ještě jeden, ale... tady něco letí, sakra. No ale na to si musím dojít pro ty náboje, protože to jinak nesmítáme, že? Možná jo, možná bychom to sledali samopalem, ale já to nechci zkoušet. Hlavně na to, že to je tank, ty munice. Jo, už. Tak, to bude easy. Do prdele, už ho vidím. Kde mám ty? Tak
tomu říká. Nepovinných misí jsem měl asi, abych je všechny extrahoval. To jsem mohl udělat popravdě. Žádný z těch tanků nebyl neextrahovatelný, ale tak víte co. Nesmí mě vidět. Tady mě nesmí vidět, protože tady není jediná. Neviděl jsi mě, viděl jo. Pojď, nice. Myslím, že už ne, kámo. Tak jo. A shit. Tohle mi se probíhala doteď tak krásně. Cože? On to schodil, já jsem myslel, že jsem úplně v pohodě. Oh shit. Schov se. Čtí? Nebo ještě? No rád, ty vole. Nespadni na mě, hlavně prostě jo, díky. No, ale daleko nespadni. OK, docela fajn mise, zastřílet si takhle na to. Naháhla si to konečně, že si nemusím něco prokempovat nebo něco. Stačilo prostě přijít. Ještě jsem je mohl všechny flutnout, no až na ten vrtulník. Whatever. Jak je to daleko? No, šup. Díky si mohl zavolat už vrtulník. No, ne, zavoláme vrtulník. Tak já vylezu z hot zóny, ať se mi to dodělá. Fajn. Tohle se povedlo. Uvidíme, co dál. S. Krásně splněno. Až na to, že jsem teda mohl fulltonovat, no. To mě nenapadlo, že... Tam vždycky vám napíšou eliminate, no tak si řeknete OK, tak je všichni zničíme a vůbec vás nenapadne, že byste to mohli fultnout, protože tohle je jedinečný v téhle hře, já jsem žádnou jinou hru, kde můžete padáčkovat, neviděl. Popravdě. Já nevím, jestli jsou nějaký jiný, kde můžete takhle zabírat věci. No jasně, no. Samozřejmě. Takže jedeme zpátky do základny, teďko, no, nejspíš. Když nám tohle to řeknu, tak většinou jdeme do základnu, ale nejsem si jistý. Here we are. Akorát na kazetách bylo řečeno, že ten Eli má nějakou, v tý myslím, že ovládat toho telekinetika, když je nasranej nebo tak, takže možná abych tohle nevěděl úplně jako řešení. You'll get your boys back. They'll even see the boss too. But first, I need to know what you sent them to do. They wanted to leave. To their homelands. They wanted to go home. That's all. So they were just homesick then? Not quite. Military warlords, PFs, the armies that murdered their families. Cousins, brothers, parents. They all had someone they wanted to kill. A je to tady. I told them, last chance to face the world with no regrets. Last chance? You better be ready for your drag back here. Ready to face the world as enemies. No!
Moc pěkný. Už zase se Helentropus, aha. I'm not like you! Goodbye, Father. I don't need you anymore. Oh hell. Takže se Helentropus není není ze hry. Or did Eli just rig it to stir up the boys? Either way, he had to have been planning for this all along. Bidding farewell to the world. Fajn. Takže už nemáme hlavní, už máme jinýho hlavního enemáka a to je to Eli. Hajzl, jeden zasranej. Neměli jsme na něm dět tak nikým, měli jsme ho prostě zastřelit a zdár, když děláš problémy. Jsme vojáci do hajzlu, neměli jsme se s nima srát. Boss, we're looking for the kids in Sahalanthropus, but there's still no sign of them. We don't know if the chopper pilot is alive either. What have we gone and put in the hands of those kids? We don't know how bad this is until we find them. Also, regarding our concerns about Eli, I finished looking into whether or not he's a product of that project. I have an answer. I put it on tape. Give it a listen. OK, můžeme si to jí poslechnout. Stejně nemáme moc co dělat, protože tam je ta Updated the mission list. We've received some new job offers. To doufám, protože jedinou misi, co jsem tam viděl, je, že zase něco strašně těžkého. Že je to něco těžšího, to já prostě dělat nebudu na natáčení, takže... Nezájem. Tady je důležitá, tady. Skullface, real name unknown. No. Born in Hungary, more specifically northern Transylvania, after it reverted to Hungary from Romania. While he was young, the country allied with Germany as part of the Axis powers, but later during the war, it came under Soviet occupation. The Hungarians struggled for independence, but the Soviets came down. Hard. Just like he said, time and again the country was ruled by a foreign tongue. When he was a young boy, he lost his native language, the bedrock for any developing child. His country, his family, his face, his identity, everything was stolen from him. All he had left was his skull. Skullface first tried his hand at espionage during all the chaos from the war. Agents, military officials, and soldiers who operated out of Hungary during the war vanished over the course of several months. This Soviet spy hunt rocked the counter-intel world. Mysterious fatal illnesses, accidental deaths, drownings, people having strokes behind closed doors. Just like Stalin, no one knew who was behind it. But all you need to do was look for who had the motive. They were all taken out by a man without a face. And now we've got an idea of how he did it too. He'd gotten revenge for his people, but he wasn't finished. Skullface defected to the West, eventually ended up with the SAS. That's where he met Zero. It's possible he began planning this whole thing back then. It's hard to say. In any case, Zero made him his XO. He always did have a thing for oddballs. But this one was set to lead a unit no one else with. Zero created Fox. He also formed XOF as a support team, an unconventional special forces unit designed with Skullface given the orders. Zero never even told the boss about it, nor the CIA. If Fox was Zero's silver bullet, XOF was the recoil, just like Newton's third law.
While you were with Fox, Skullface was operating behind the scenes, sometimes as your backup, sometimes as a mole, or sometimes as your cleanup crew. Fox's tale, making sure the mission succeeded and that you survived. OK. We only have his word to go on, but Skullface... Tak to bylo docela zajímavý. To říkali tam, že teda ten Skullface, který ho zabil ten Sahelanthropus, ten robot, takže byl dokonce zatím za tou naší organizací asi ve 4 před 9 lety. Zajímavý. Boss, we've got the results of Eli's genetic tests. We can finally put this worry behind us. We used the PCR technique and conducted DNA fingerprinting of the copied DNA sequences. Neither is mainstream science yet. Both tests say there is 0% chance that the two of you are blood relatives. Meaning the result, he's not your son, nor is he your clone. He's just another person. What the hell? It was 12 years ago that Zero made plans to... Já jsem ani nevěděl, že nás chtěli naklonovat. I admit the first time I saw him, I did a double take. But it looks Eli isn't your clone. But you might still have one somewhere. But if Eli isn't the boss's clone, why does he seem so obsessed with him? Not to mention having one hell of an attitude. I don't know. Learning the truth about himself, cursing the fact he's coming to hate who he was cloned. If that were really the case, I could understand it. I might even feel a bit sorry. But no clone could have a totally different DNA fingerprint, and the test left no room for error. You yourself were there when we... Come to think of it, when we went to OKB-0, he was acting strange even then. Or actually from a little bit... That was exactly when we... Maybe he suspected something when we drew the sample. Not... and becoming Mr... Hard to say. Eli's had an attitude problem from day... So what is he then? Well, if he's gonna tell us that himself... We'll need to get him to open up more first. Nevím. Zajímavý, ale rozhodně jsem vůbec nevěděl, že by nás chtěli klonovat. Někde, ne naši, ale někde jinde. Asi, což je 9 developmentů. What the heck? Jo, no jo, vlastně, já jsem zadával všechny příkazy, protože, a to je důležitý, my když zavoláme helikoptéru, tak tam můžeme začít upravovat zbraně, protože jsme vzali toho Gunschmittera. Moment, já to najdu. Jsme vzali toho legendárního Gunschmittera prostě a můžeme díky tomu ve vrtulníku dělat svoje vlastní věci, nebo jakoby předělávat. Teď odletíme. Dneska to bude kratší díl, já ukážu tohle stav, ukončím to. A pak mimo záznam budu stejně dělat tyhle mise, protože přesně tahle mise, co máme teď. Jo, ty můžu taky moment. Tak až budem v tom vrtulníku, já to všechno ukážu. Tak šup. Zase máme nějakou žlutou... Zase máme nějakou... Hijacking Sahelanthropus. We know how he got it moving. It was Emmerich. He used the kids in the staff living quarters to carry out his repairs. We got the details on tape. You're gonna want to hear this. Okay, poslechneme si ještě jednu tu. What was your goal in having the children repair Sahelanthropus? I just answered their questions. I had no idea they would actually try to fix it. I mean, can you imagine a child piloting it? Oh, sure, easily. It wouldn't work. Well, I bet it's just like riding a bike. I said it didn't work. It... Who did you try? I didn't. Did you put your son in it? We never did that. His name was, Hal, wasn't it? I thought you said you never saw his face. But you made him pilot Sahelanthropus. You used him in your experiments. He wanted to get in.
It was such a short time we had. So he was with you. We were happy. You're still happy now. Changing your lies to suit the listener and getting by slipping through the cracks. Building layer upon layer of convenient stories until nothing means anything to you anymore. You're happy all the time because you don't even notice you're doing it. Think hard. Who are you really? You're not a victim, and you're not the silent majority. You're a perpetrator and a petty hypocrite. The real world doesn't make you suffer. It's the other way around. Nic důležitýho. Tak, my můžeme teda upravovat takhle zbraně přímo, jakože já bych tam třeba, když mám takhle snipera, tak my tam máme Brennana a prostě tady si můžete vybírat, zrovna tady u toho nemám nic, protože prostě ten Brennan... ne, ten Brennan v sobě nic nemá, ale když si vezmu třeba normální assault rifle, tak vidíte, tady prostě můžu jednoduše prostě, jo, a právě proto jsem já udělal si to, že teda jsem dal všechny developmenty, které můžu, tak jsem na tyhle zbraně dal, protože vám to odemyká tyhle ty věci prostě. Vám to odemyká různý zásobníky, no třeba tenhle se mi líbí, že jo. Jo, různý, prostě, já už to mám, třeba tuhletu zbraň mám celou proklikanou, tam kde jsou ty tečky jsou teďko nový díky těm developmentům, takže jako to je prostě fajn. Tohle nevím co dát, no, takže takhle. Já se s tím teďko moc hrát nebudu, chtěl bych si s tím hrát mimo záběr, abych vás s tím nezdržoval. Ale tak já to rychle proklikám, ať víme. Žádný sniper jsem znovu neudělal, optika 2 nemůžu, color, má všechno, apply, v pohodě. Takže to je další věc, a co jsem ještě chtěl říct, asi nic už. Jo, ty mise. Tyto mise, když to máte takhle předtím to Extreme, nebo Total Stealth, anebo Subsistence, tu misi už jste udělali, ale prostě teď to po vás chci udělat těžší. Nevím proč a štve mě to, strašně mě to štve. A já tu misi teda samozřejmě budu dělat, ale budu ji dělat mimo záběr, protože já to chci všechno projet a budu dávat jen ty příběhový samozřejmě. Takže já to tady ukončím, takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte když tak můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.